Tak, teď vyhlásíme teda kategorii Storolák od třetího místa, takže třetí místo odsadil Honza Holmanu, startuje číslo 15. Celkový počet 14 kol. Druhý místo, na ten místo 7, do Šamínek, 14. A první start na číslo 17, Patrik Novek, 14.
Tak si jenom pojďte. Třetí místo. Startem číslo 8, David Mlínek, 16. Druhé místo, 77, Tomáš Ženíšek. Ne, Zajčík. Taky 16. A první místo, Vít Kozák, startem číslo 5. Kategorie speciál, třetí místo, startovní číslo 11, Martin Dvořák, 15. Druhý místo, startovní číslo 1, Jiří Voska, starší, 17. První místo náš borec Dominik Švel, 72, 19. Tak a poslední kategorie Supersport. Takže třetí místo jako Mare, startovní číslo. Startovní číslo 511, Břetislav Helebrant. Ale jsem ho předěl. První místo, startovní číslo 54, Martin Hánu, 17. Thank you.
tady došlo takovýmu, že ty třetí a čtvrtý byly dva stejně, tak jestli by sem přišel Lukáš Mlínek, nedostaneme, nedostaneme, plešky to zbyly, plešky. No veselo, dneska je lukující. Jo. Jo, to byl zavěr. Kdo ti to uvěří? Takže tento ukončili závody, přivítejte si, povedete si, čete a dějte se, co chcete.